Vážení přátelé, tak já vás tady zdravím, sedím na balkonku na zahradním městě. Tady vidíte ten prostor, kdybychom náhodou dělali ranní nebo odpolední nástupy, že je kde se seřadit, rozumíte? Někdy sem chodí i Pavel Šámal, nechodí sem často. No ale tak jako i paní magistra Jitka Čelišková říkala, že by přijela, tak jsem zvědavej, až se tady ty lidi postaví jako na nástupu. Možná, že jste viděli Černý barony, jak tam stojí lidi na nástupu. Já jsem taky chodil na vojnu. No asi to tak nebude, no ale tak jako bylo by to hezká představa, musíte uznat. Tamhle dálce vidíme, za to je ten barák, který privatizoval pan Miloš Hora z Českého Brodu, developer 2500 bytů, a za něj vidíte budovu polikliniky a dole Komerční banka. Tam by byly ty úschovy, až přijde paní magistra Jitka Černíčková, tak to tam půjde možná projednat. A tady v tom žlutém domě z druhé strany jsou ti projektanti Koplan, který mají už hotovou tu projektovou dokumentaci na ty apartmány, na těch, já nevím, na těch 400 milionů. Takže jo, a tady na tom náměstí, jak vidíte, tam je ta restaurace, tu jsem video natáčel. A tamhle dálce, jak vidíte, lanový most, tak je to jižní spojka, putí se sem jede. Tady to je cesta od Kolína, jak jsem byl v LDNC, a z druhé strany je to zase cesta z letiště, respektive z Barrandovu. Říká se tomu jižní spojka, téměř všichni to znají, a říkám, je to blízko lanového mostu, se sem zajede a sjede se dolů na Strašnice. A pak už jenom doleva do kopce k Penny a jsme tady. Takže já si myslím, že mi rozumíte, že je potřeba teda jednat na té Komerční bance o té úschově, kam se přivezou ty dluhopisy podepsaný po Marii Frantovou a Janou Jelínkovou a mnou z té tiskárny Běchovice. To se přiveze tamhle po té silnici, protože pán je v újezdě nad Lesy, což je směrem z Prahy. Když se jede přes újezd nad Lesy do toho LDN Českého Brodu, újezd nad Lesy najdete na mapě všichni, jo? A tam sedí právě, jo, ta tiskárna Betis, jo, pan Prosecký, který už teda tam spolupracujeme a tisknul mi tu knihu Chytrý táta, tisknul mi ty vzorový dluhopisy s těma podobenkama, takže rozjednaný to tam je. Takže já si myslím, že takovýhle jednoduchý video se záběrem, co pan Hora Miloš developer privatizoval, je zajímavý, že tady sedí Koplaň, jsem říkal, že tamhle poliklinika jsem hovořil, no a já si myslím, že to je poměrně takový jednoduchý video tady na zahradním městě Praha 10 Záběhlice. Jsou tady dětské hřiště, jak vidíte, jo, je to tady celkem příjemné.